Playroom, playroom. Okay. Do tady, ano? Jo. Už přes vodu někde, nebo? Ne, nevidím, slyším, jo. Zombiky tam zabít. Přelo někde. Aha. Dího. Okay. Jdeš vpravo. Tady ten červený barel, no, když... Přímo na ten pink. Dobře, ve vodě. Jdeš spod zemi. Podmyšlenkové pochody ho nebyly v souladu zrovna. Tam něco? Velis nahoře? Hlavu? Jo. Když ho nalezla po žebříku, tak asi když se spadla dolů, se zlepla nebo co? Pomeč. To je nahoře někde. To je trapku, kdo? Teď přímo tady v tom plotu. Ok. Nalevo od toho plotu někde. Aha, vážem ty. Hit. Cigáreč. Hit. Yes. Prsovistka? Nevím. A ne, tam chlap někde, spadl z toho balkona asi. Je, leze zpátky, na, bude v tom okně asi možná. Protože leze zpátky nahoru po žičku. Jo, je tam v tom okně. Jo, do toho okna nejde. Hit. Nice. Musel počkat, až vystřelí, aby ho viděl. No. Asi už nemají sekundy, no, potřebuji pušnout tu druhou. Že tady vyplaším úplně všechno. U té brány hlavy. Někdo u toho stromu hazal granát. Jeden dead. Bounty druhá. U řeky druhý. Hit. Ne. U toho stromu byl, nevím, kam šel. Doleva možná. Ne, vpravo. Jdeme za tím stromem furt. Chat. Dead. Nice, nice, nice. Sudám molta jenom. Nic tak už vypušilo tam možná. No. Ten nová hry vyděsil trošku aspoň. A pak to se zlekla, jsem hledal ten, ty schody a... Nemohl jsem je najít, sakra. To do, what the fucking do, no? Thanos. I'm dead. Nice. That's all, no? Yep. Dobre, I'm not sure. Oh, it's better. Just on that. Dobré, jde znova. Dobré.
profesor. No, tady mi obav. Za pozor, asi ne. No, nevím. To je bonč. Kolem plotu venku běží. Ne, vevnitř, sorry. Nejde poznat. Je za vozíkem u plotu. A míří na ten malý sklad, podle mě. To silu jedem. Really? Dola. Tady dola. Shit, tam ho nevidím. Je, tak já mu půjdu dozad. Až to bude epic fail zase. Okej, pleš. Jens je furt tam. Pet. Nice. Ženská číňanka. A byla stupně za mnou. Ok. Vevnitř koně střílí. Přesouvám se. Nehoři. Asi ho tam má ještě. No, to je podle mě ta druhá bounty, jo. Tam jsou dva vevnitř. A ten jim to tam čerknul z dálky, ne? No, bez tak. Nevím, co se tady děje. Nad moje síly tady. Dedukce. No, už běží, běží, běží tam někde. Ten dvorek. Jo, to tak jest. A on dvoří vpravo. Zleva tež. Hit, blízko. Dead. Ok, ještě jenom kněz. Kněz. Tam furt dole. Zadu. Možná tady kolem jde. Je přede mnou. Nevím jestli vevnitř, ale sakra. Nebo tady venku už. Venku, mám blend. Pojď, pojď, pojď. To je. Čemu u tebe? To se objel ten jediný kopec slamy a... Ach, sorry. Hrač, hrač, hrač. Ok. Hit. Dva tam jsou. Hit. Dead, jeden. Jo. Ještě jeden, to bral. Jo.
dávám dům domů, kdybych dostal hit, tak krvaci. To je v tom poli, to bráno. No, okay. A krvácí, ale trošku víc, než chtěl asi. Takový off topic, ale encounter úplně. Tam jsou hráči, Grant, Grant, všechny Grant, to je na mě nejžijí.